Tam byla ta levá 3, no, to jsme měli kurva dát. Tady si musím dát vykřičník, kurva. Tady. Dobrý. Tady si to musím opravit, ty vole, tam to bylo jako fakt, tam jsme to měli rozmotaný. A já jsem, vole, tam jsem to trošičku dojebal. Ostrov zleva doprava, levá 1 horizont a tady konec doprava. Díky. Cítím ty vole brzdy docela. Jo. Lukáš, žijem. Ty vole, ale dobře jsi to nám poslal. Bylo to jakoby dobrý řešení podle mě. Já už jsem viděl, že už to neubrzdíme, že? No. Jako máš super postřeh, ty píčo. Sere mě, že jsem nezapnul to posraný GoPro. To tam škoda, nemáme ani tu první škarpu. Ty vole, možná jo.